Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního videa a v dnešním videu bych vám chtěla říct nějaký zvláštní fakty o mně. Já vím, že tohle video je dost populární, točí ho hodně lidí, hodně holek a já jsem ho nikdy nenatáčela a vždycky mě docela bavilo se na tyhle videa dívat a vlastně mě bavilo i zjišťovat, co je na mě divnýho. A není to nic extrémně divného. Já věřím, že spoustu z věcí budete dělat i vy, ale přece jenom jsem vám chtěla nějaký ty věci vypíchnout. Začala bych prvním faktem a to je ten, že nemám ráda filmy. A to vám fakt říkám, nemám ráda filmy, je strašně moc filmů, který jsem neviděla a vůbec mě nelákají. A vtipná historka je, že jsem si myslela, že Forrest Gump je vlastně o Černochovi a o válce. A potom jsem si myslela, že je to teda běloch, mi řekli. Já jsem myslela, že je blondětej, pak jsem zjistila, že to hraje Tom Hanks. Vůbec, fakt vůbec o tom nevím, ani jsem nikdy neviděla Harryho Pottera, ani takový filmy a vůbec, ale vůbec mě to neláká, takže tady ty filmy ani vidět nechci. A vždycky mě lidi říkají, jak mě je někdy pustí, ale já tyhle filmy ani vidět nechci. Samozřejmě to neberte zase tak, že jsem nikdy v životě žádný film neviděla. Musím říct, že s Ondrou se někdy na nějaký film kouknu a ráda chodím i do kina, ale musím říct, že se snad nikdy od mých 14 nebo 13 nestalo to, že bych si sama od sebe pustila film a na nějaký se koukala. Takže to ne, to nemám ráda. Další fakt je ten, že nesnáším, když slyším, jak si někdo křupe prsty takhle, ty klouby, ale sama se je křupu strašně ráda. Ale jakmile slyším, že je křupe někdo jiný, tak je to strašně nechutný, i přesto, že to sama dělám. A teď mám úplně potřebu si je prokřupat. Plno z vás ví, že vlastně nejím maso, ale taky se mě často ptáte, jaký k tomu mám vlastně důvod. Takže divný fakt je asi ten, že byste čekali, že to dělám kvůli zvířatům, že mi je jich líto a tak, ale vlastně je to fakt jenom kvůli tomu, že mi to maso nechutná a ta struktura se mi strašně hnusí a nevím, jestli to je úplně divný fakt, ale možná by bylo fajn vám to osvětlit, protože mi opravdu často píšete, jestli to je kvůli těm zvířatům. Mně přijde, že tady na tom světle mám úplně tmavý ramena, tady krk a úplně světlej obličej. A ještě jsem vlastně chtěla říct, k tomu se váže jedna věc, že mám podle mě hrozně špatnou paměť. A pokud znáte Davida Mrázka, tak ten ve videu řekl, že vlastně už přestává být vegetarián, protože si na to taky spoustu lidí stěžovalo a vlastně si toho i všiml, že hodně zapomíná. A já to mám úplně to samý a právě proto já trošku začínám přemýšlet o tom, že bych vlastně s mým pescetariánství přestala, protože já jim ryby. Ale jde o to, že jako mě to stává strašně často, že mi někdo něco říká a já to pak zapomenu a fakt to není, protože bych ho neposlouchala. Nebo nějaký příhody mi prostě se úplně vypařejí z hlavy. Není to, že si nepamatuju, co jsem dělala před 5 minutami, ale jsou to takové ty věci, které vám někdy někdo řekl a já si to prostě za boha nepamatuju. Takže fakt začínám přemýšlet možná o tom, že bych to maso začala jíst. A nevím, proč vám to říkám, to není žádný divný fakt. Jdeme dál. Nemám jednoho oblíbeného zpěváka, ani oblíbenou písničku, ani album, nic takového. Já jsem přesně ten typ člověka, který si zapne Spotify, Today Top Hits a poslouchám je furt dokola. A ty písničky se tam mění a ty já furt poslouchám. Nemám oblíbeného interpreta, miluju Bena Kristova, ale jinak nemám fakt jakože nikoho. Bena miluju, protože je prostě ho miluju celkově, ale ne, že bych jela jeho písničky od rána do večera. Ale fakt se mi asi nikdy nestalo, že bych měla nějakého zpěváka nebo zpěvačku, do který bych se úplně zamilovala a třeba rok, půl roku bych nemohla poslouchat nic jiného, nebo že bych vůbec o něm dělala nějaký stránky a takové věci, nebo I love něco. Ne, prostě nemám oblíbeného zpěváka. Což je možná trochu divný, protože mi přijde, že všichni něco takového mají. Nebo někoho takového. Další divný fakt děláme podle mě snad skoro všechny holky. Ale je to vlastně dost divný, protože já vždycky, když nemám oholené nohy, tak pořád si na ně šahám a jezdím ze shora dolů. A furt jako zkoumám, jak je teda mám jako oholený nebo ne. Někdy si v autobuse vypnu svoje písničky a když sedím na místech, kde jsou vlastně 4 sedačky, tak si vypnu ty písničky a poslouchám, o čem se ty lidi baví.
protože oni si určitě myslí, že poslouchám ty písničky a vůbec by je nenapadlo, že je poslouchám. A vím, že se mi jednou stalo, že to bylo fakt hrozně zajímavý, ale už si za boha nemůžu si vzpomenout, o čem jako mluvili. Ale vím, že mě to jako hrozně bavilo a nedělá mi problém, když jdu spát, být třeba úplně odkrytá, nebo mít nohu ven z postele, nebo ruku, nebo cokoliv, já se fakt nebojím. Opravdu nemám strach z toho, že by za mnou přišla nějaká nestvůra nebo příšera a sežrala mě. To já jsem, jako malá jsem to možná měla, ale teď já preferuju to, abych se dobře vyspala, aby mi nebylo teplo ani zima, než abych se ubránila nějakým nestvůram. Takže nechápu, ale vím o plno lidech, který nemůžou absolutně žádnou část těla vyndat z postele nebo spod deky, ale mě to nedělá vůbec žádný problém, takže se nebojte, je to odzkoušený tady, v tom pokoji nejsou žádný příšery, protože já furt mám všechny končetiny. Povídám si se svojí kočkou, jako kdyby to byl člověk, tady akorát spí na nuk. A já se s ním normálně povídám, bavím se o něm, co dělá, jak se má, jak jsem se já měla. A fakt jako vedeme krásnou konverzaci, většinou je to teda monolog, nevím proč. A co, je fakt prostě úplně extrémní, co já dělám, je vždycky, když odcházím nebo i přicházím, tak je vždycky hned u dveří. A já vždycky, když odcházím, tak mu říkám, neboj Nanu, vrátím se třeba za hodinu, za dvě, přijedu zítra. A fakt, jako vždycky mu musím říct, kam jdu a za jak dlouho se vrátím. Já myslím, že bez toho by fakt nepřežil. Když jsem byla malá, tak jsem si řekla, že moje nejoblíbenější číslo bude vždycky to číslo, kolik mi je let. Ale musím říct, že moje nejoblíbenější číslo je 7, protože když mi bylo 7, tak jsem si teda řekla, že budu, nebo když mi bylo 6, tak jsem si řekla, že budu tady ty nejoblíbenější čísla mít vždycky podle toho, kolik mi je. Vůbec nevím, co to byl vůbec za nápad, ale v těch 7 jsem si řekla asi, nebo jsem na to zapomněla, nebo nevím, ale vím, že jsem si pak řekla, že vlastně 7 je super a že to jako bude 7. A pak jsem jako zjistila, že strašně moc lidí má oblíbené číslo 7. A u mě to fakt bylo neplánovaný, protože jsem si v 7 řekla, že moje nejoblíbenější číslo vždycky bude to, kolik mi je let. Často se mi stává, že sama sebe nachytám, jak si spolu mluvím anglicky, jak si se sebou mluvím anglicky. Strašně často si jako mluvím pro sebe, ale i hodně často si pro sebe mluvím anglicky. A co je úplně jako nejčastější, ve sprše si se sebou mluvím anglicky a potom koukám do zrcadla. A jako menší jsem třeba dělala, jako že jsem dělala nějaký rozhovor v angličtině, co jsem tam vyprávila. Já si ve sprše většinou nemluvím ani moc česky. A nevím, proč zrovna ve sprše. Do tohohle videa všichni zahrnujou nějaký fakt o tom, že jejich tělo je v nějaký části nebo že umí něco neobvyklého. A já bych vám ráda řekla, že moje tělo neumí absolutně nic, co by vaše tělo nedokázalo. Protože neumím si ohrnout nějak jazyk, to mi prostě nejde. Nedokážu oříznout loket, nedokážu dát nohu za hlavu, nedokážu ani dát jazyk na nos, nedokážu ani nic s ušima, neumím vůbec nic. Poslední dobou jsem zjistila, že mě fakt baví uklízet a pokud si doma, nebo jenom jako svůj pokoj, jo, jinak mě to nebaví, ale pokud si já 2x nebo 3x neuklidím v pokoji za týden, tak jsem fakt taková nervní a vlastně se mi stává, že si uklízím každý večer všechny bordel, co tady mám, protože já hrozně nerada se probouzím do neuklízeného pokoje, takže uklízím většinou každý den, ale jako nebudu zase ze sebe dělat nějakou úplně nejvíc uklízečku, takže když řeknu 2x, 3x za týden, tak určitě nekecám. Jsem docela takový ničitel stromů. Já vždycky, když někam jdu a už je listí na stromech a ani vlastně nemusí být, já z toho odtrhnu cokoliv, co tam je. Vezmu to třeba list, chvilku si ho potrhám a pak ho vyhodím. A je to hrozný, ale je to hrozný zlozvyk, já nevím ani jak z toho jako zbavit. Ale já jako ani nad tím nepřemýšlím, jenom někam jdu okolo nějakého stromu a vždycky odtrhnu, zahodím. Když jsme se bavili o tom mém těle, co umí nebo neumí, tak musím říct, že moje tělo neumí vydržet lechtání. Já jsem lechtivá na úplně každé části těla. Fakt lechtá mě to úplně všude, jakože podpaží nohy. Nohy jsou nejhorší, chodidla. Nevydržím ani 3 vteřiny, ale lechtá mě to i tady, když mě někdo začne lechtat tady. A i na noze, jakože na stehně třeba, nebo... Na zádech je asi úplně jediný místo, kde mě to nelechtá. Na krku ne, já ani nebudu vyjmenovat, fakt jsem lechtivá úplně všude. Je jenom pár věcí, které fakt nesnáším a mezi ty se řadí, když někdo neumí jíst. Pane bože, ne jako, že mu to padá od pusy nebo tak, jako ok, je to nechutný, ale jako vydržím to. Ale pokud budete pít a budete úplně cucat tu flašku, tak se z toho fakt pozvracím. Pokud budete jíst a budete u toho...
takhle mlaská, tak vám budu vypichovat oči pohledem. Nesnáším to, ale jako neřeknu to, protože je to neslušný, jako promiň, rodiče tě nenaučili jíst nebo co, nevím, ale je to od mýho táty, protože můj táta nás jako malej hrozně, hrozně seřvával, když jsme jako neuměli jíst a když jsme hlavně mlaskali, takže táta na to byl hrozně náchylný a tím, jak nás to prostě naučil táta, tak ani já, ani můj brácha nedokážeme to vydržet a fakt, když tohle vidím, tak úplně mám jako pocit, že fakt musím jít pryč, protože je to strašně nechutný, když někdo neumí pořádně jíst. No a to jsem se vlastně uvědomila, že jsou úplně všechny divný fakty o mně. Není to úplně divný jako divný, já věřím, že určitě nějaký takový fakty o vás budou stejný jako mám já, ale byly to takový ty, který bych třeba nedala do obyčejního videa, který bych vám jen tak někdy neřekla, tak jsem si řekla, že bych mohla natočit tohle video, kde bych vám mohla říct všechno divný o mně. Určitě to není všechno a nemám ráda, když tomhle videu někdo říká, no já jsem vlastně strašně divná, protože si myslím, že každý je vlastně tak nějak trochu divnej, takže to byly jenom nějaké divnosti ode mě. Doufám, že se vám video líbilo a budu fakt moc ráda, když mi dolů do komentářů napíšete, co vy z toho děláte taky, nebo co máte stejně jako já, protože vlastně ani tolik lidí neznám, jako to s tím mlaskáním, jako pár lidí znám, který to nemají rádi, mýho tátu, mýho bráchu, ale pak jako o nějakých věcech ani nevím, jestli to dělají některý ostatní lidi, takže mi určitě dejte vědět, mějte se moc krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!